Co tohle? Původní motor, žádný tuning. Vždycky jsem takový chtěl. Drží rekord na ulici už 3. rok za sebou. Caraca, mano. Ty máš teda kuráž přijít sem s takovým průserem. Nemluvil o tom Poldovi. O tom můžeme pomlčet. Proslýchá se, že vás dva spousta lidí hledá. Co? Myslel jsi, že tě nepoznáme? Trochu jsme na to sázeli. To malý kupéčko tady možná vládne. Ale tamto monstrum nevidělo před sebou koncový světla. Nikdy. To se hned změní. O carro de Dominique tá na garagem. Agora, aquilo será troféu massa. Tak pojď. Legenda. Auto za auto. Auto za auto? Zkus to, jestli chceš.